dostali jsme lekci od Slavie. To o tom není pochyb, jo, Slavie navázala na své poslední výkony, ale my jsme byli ti, kteří jim to strašně ulehčili, no, tak asi každý viděl velmi laciné branky, které jsme dostali po individuálních chybách a to potom samozřejmě se takovým mančaftem evropského formátu, který hraje jinak než ostatní česká ligová mužstva, hraje v nesmírné intenzitě, vitalitě a neustále pressing na vás vytváří velký tlak na prostor, na balon, tak potom je to těžký. No. Tak jsme jim to ulehčili, dostali jsme právě z této moderní lekci, vidíme, že ty individuální výkony těch hráčů samozřejmě jsou někde jinde, naše a jejich, tady ten rozdíl prostě je, který se třeba někdy neprojeví v zápase s jinými ligovými soupeři Fortuna ligy, tak dneska to bylo markantní, no a když to tomu přidají, to říkám asi po třetí už takovýhle chyby nejhrubšího zrna a nejistota vzadu, tak nemáte žádnou šanci. Děkuji a nyní je prostor pro vaše dotazy, Radku. Dobrý den, trenére, co říkáte na výkony Goumanu? No tak se viděl, že jsem střídal, jo, tak nelíbil se mi, tak jako ty branky byly z mého pohledu velmi laciné, ta třetí až prostě nepochopitelná, kdy to můžu odehrát do autu pod presujícími, skvěle presujícími slávisty, myslím, že byl Olejanka na Fendricha, tak tam přesně se tak nemůžu komplikovat, takže ten výkon golmanů prvního nám to zkomplikoval, mně se ani první branka nelíbila, a byl Vilda Fendrich, tentokrát střídám pro slabý výkon a Patrik Vízek tam přišel a při té čtvrté brance, musím se to ještě podívat, taky si myslím, že neměl nejlepší scénu. Takže golmani určitě dneska byl problém z mého pohledu, ale zase je to kolektivní porážka, výkon brankaře patří do toho, do té mozaiky kolektivního výkonu, tak dneska jsme tam neměli nejistější projev, jo, ale samozřejmě musíme jít dál a kluky podržet a určitě to zase bude příště, věřím tomu, lepší. Děkuji, další dotaz. Tuším, že 7 zápasů z řady jste nevyhráli, tak cítíte nějak, jako, že se to na tom mužstvu projevuje, že se začíná napalovat? No tak my máme tady v té dekádě vylosování nesmírně těžký los, jo, a předtím to bylo snažší trošku a teď se to jako otočilo a když si vzpomenete na poslední zápasy, nebo na, třeba ty jarní, jo, tak jsme dali v Plzni první kolo hned, předtím ty poslední 2 kola se Spartou, se Slováckem, v té době ještě Mustang tě nevyhrávalo, takže člověk si říká, na kom si má chytit, no, co přines ten los. Budějovice, velmi dobrý mužstvo tady byli, že v Pardubice jsme nevyhráli, ale neporazovali Slovácko, 0-0 na tom brambořišti tam, takže předpoklad, že se chytím na Slávii, nebyl vysoký, tak teď máme za sebou Slávii a jdeme do Jablonce, no, tak pořád samozřejmě situace taková. Já to řeknu takhle, těžko si jenom mohl myslet, že budeme někde v pozicích těch 3 lídrů a někde v pozici Baníku, Ostrava nebo Slovácka. To jsou mužstva, které jsou samozřejmě, jako my jako nováček jsou dál. A my jsme ve skupině mužstev, jako je Olomouc, Liberec, Budějovice a další Zlín, teď tam se dotáhnou, myslím, kdo tam ještě je, Mladá Boleslav, takže my jsme asi tam, kde můžeme být rád, že vůbec jsme. Jo? My jsme nováček a prostě jsme tam, kde patříme a pokud jsme v této společnosti, tak se nehodnotíme špatně. Jo? Ale je faktem, že to vítězství, na který čekáme, už to trvá dlouho, ten časový úsek a na to vylosování to taky nemůžu samozřejmě jako takhle lapidárně a lacině zdůvodnit. Určitě jsme na podzim měli lepší zápasy, není to úplně ono a dostáváme se trošku pod tlak tím, že jsem dotahoval soupeře ze spoda, zrovna ten Zlín, Teplice a tak dále, takže se dostáváme trošku pod tlak, možná to trošku na ty hráče začíná působit, ale jenom my sami se z toho vysekáme, jo? Takže víme, jak je to vyrovnaný, že z té prostřední skupiny je do barážové skupiny asi 2 body nebo kolik, že to je strašně všecko vyrovnaný. Od 6. místa hraje celá liga o záchranu, to je tak, jo? A my jsme součástí
toho balíku mužstev, který hraje od 6. kola v záchranu. Tečka. Děkuji. Nějaký další dotaz? Ještě bych se možná chtěl zeptat, tam jsem během zápasu pozoroval, že jsem měl takovou velmi emotivní scénu směrem ke slavistický střídečce, tak co se tam dělo v prvním poločase? Já to řeknu takhle, myslím si, že tam byla situace, kdy se vytváří na určité osoby, které jsou součástí toho děje utkání, zbytečný tlak, který mě rušil.